Dámy a pánové, konečně jsme kurva zpátky. Jak dlouho to trvalo? 5-6 dní? Ty vole, to byla brutální pauza, co jsem to kurva dělal? No, to je jedno, jsme zpátky, to je nejdůležitější. Máme tady další epizodu Totally Accurate Battle Simulatoru. A podívejte se, co nám tady přijeli do hlavního menu. Přijeli nám tady roadmap, kde teda můžeme vidět, že tenhle ten měsíc přibude nová frakce Dynasty, jak si to vysvětlí, no to je jedno. Prostě samurajové, jo, blbečci tady poběžej, jo, který přinesou nám teda nové jednotky, novou mapu a i levely do kampaně a mělo by to přijít tenhle měsíc, ještě tenhle měsíc. Takže jo, pravděpodobně se k této sérii vrátíme hodně brzo. No a potom tady přibudou teda ještě Renesance, Piráti a dvě frakce, které jsme ještě nikdy neviděli. Nový mapy a featurey, kde si budete moct vytvořit své vlastní jednotky a takovýhle hovadinky. Takže nice, ale my tu máme challenge, kterou jsme stále neporazili, protože Queen Kund level stál absolutně za hovno. A Prey All In je ještě horší, tak se jdeme podívat. Ježiši. Tohle má být ještě horší, a tady koukám, že dokonce je nějaký asi počet jednotek, to je taky nový. Tohle to jsou headbateři a tohle to jsou všechno valkýry a já na to mám 2500. Ježíš, to je zase kundovina, ty challenge levely, kurva mě tak serou. A jak jsme dělali ten předchozí level, my jsme dali nějaký protektory, aby jsme je odlákali, ne? Aby oni jako všichni skočili na tu jednu stranu, zatímco jsme semhle dolů dali potom ten katapult. A nějaký ty lučišníky, který jakože takhle se střelejí z boku. Zatímco oni jdou tady na tyhle ty blbečky. To byla ta taktika z minula. Ty vole, no tak tohle to, já nevím, jako tohle je jako opravdu, tohle je hodně, hodně valkýr. A to se mi vůbec nelíbí, protože ty valkýry jsou celkem brutální, speciálně jakmile, no jakmile přistanou, tak jste pěkně v prdeli. Ty vole, ojojojojoj. Tohle není dobrý, tohle to není dobrý. Zkusíme dát trošku blíž, ale takhle po nich půjde už ten jeden headbutter. A dobrý, on dostane přes držku, valkýry se nalítnou, možná dostanou sestřeleno. Kdo ví, teď ten katapult to dojebe, katapult se sem nehodí. Tady to bude chtít úplně jináčí taktiku. Uděláme nějaký shield bearery, nějaký sarisy za ně. A to je všechno, na co mi zbydou peníze, protože v těch challenge levelech máte cokoliv, jenom ne dobrou finanční situaci. Ty krávo. Ty valkýry jsou strašný bojeb. Ty valkýry jsou fakt totálně šílený, jak tam nalítnou do nich. Já mám 2500. Já mám 2500 a tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 valkýr? Počítám správně? Teď každá stojí 5 kilo. A plus ještě tady mají ty headbattery. Tohle je blbost. Ok, necháme tady všechny najet na jedno místo. A prostě lučišníci to budou muset postřílet. Tady oni fungují docela dobře, ty lučišníci, vůči těm valkýrám. Teda jako když se trefí, no. Což tohle to není ten případ. Ty to mě poser. Tohle je zlý, tohle je hodně zlý. Dáme tady nějaký bardy, ať je trošičku proženou. To milujou vždycky, bardi jsou na tohle perfektní. Tak, ta první salva, tam většina těch šípů jde úplně vedle a pak už stihnou oni udělat další nálet. Co je tohle to za level zase? Já vím, že jste, někdo mi psal do komentářů, že tenhle all-in level je ještě horší právě, než ten předchozí, u kterého jsem opravdu jako měl co dělat a vypadá to, že máte pravdu, protože tohle se mi vůbec nelíbí. Počkám, mám geniální nápad, mám perfektní nápad, jo. Který 100% vyjde. Já nechám všechny nalítnout semhle. A hnedka za to dám loď, která zamáčkne ty valkýry. Sledujte, jo, perfektně to vyjde. Close enough. Já myslím, že tohle je docela dobrý. Teď, když tam ještě přidáme ty lučišníky, tak myslím, že jsem na něco přišel. Tohle, jak je podlítnou nádherně, no jo, jenže oni když je podlítnou, tak pak po těch lučišnících. Do prdele. Okay, zkusíme dát tu loď trošku dál. Ať je tam jako... Ať tam nalítnou a pak teprve přijde ten úder. Ne, to jako jo, trefilo to tak půlku valkýr, to je docela slušný. Jenže ty headbateři tam stejně upíchají celou tu posádku a ty zbylý valkýry, ty dokážou vyřešit všechno. Ok, dobře, sereme na lukostřelce, jsou na hovno, dáme tady prostě oddíl berserkrů, který tady naskáčou ze strany. Tak, výborně. Skvělý, jasně, skočte pod tu vlastní loď, to vždycky pomůže. Skočit pod vlastní loď, která vás rozdrtí. To je na hovno, tohle jste totálně na píču.
kurva, to je zase level. OK, dáme jí trochu dál tady. Já třeba, aby tam... Aby rozjebala, ty valkýry se blbě trefujou tou lodí, protože no, jsou ve vzduchu, že jo, to se dá očekávat. A tady stejně přežijou vždycky 4-5. To nemám šanci dát. Tady to zase bude chtít nějaký složitý řešení, kurva, tyhle levely. Jestli levely stojí za vyliš prdel. No, možná bychom to mohli vyřešit zdravou dávkou balisty. Co to je Snake Archery? Já nevím, jestli ty Snake Archerové, jestli fungují dobře vůči těm. Právě vůči těmhle s těm sviní. Takže oni se musí soustředit pak na ty hady. Ne, nesoustředí se na ty hady. To jsou jediné jednotky, které jdou přímo po těle z těch bastardech, co střílejí ty hady. Zatímco, když to jsou, když to je moje umělá inteligence, jo, to mají v píči, jo, co já se s tím budu co srát, ty vole. OK, dáme sem boha a nějaký bejty tady. On už to zvládne určitě. On to ustřílí svými mocnými blesky. To je ono. Ještě nesestřelil vůbec nikoho. So far so good. Toho, co? Jednotka za 2000 a ona ho zabije na dva údery? Co to kurva je tohleto? Možná ledoví lučišníci. Ledoví lučišníci mi helpnou, ty pěkně zmrazej. A budou mít aspoň konečně chill ty valkýry. Tak. Ne, vypadá to, že jako zmrazí je to, ale není to extra efektivní. Tady tohle je stupidní, tohle se je tak retardovaný, tyhle levely do prdele, jak to kurva, tady fakt to chce strategického génia, protože jinak jste úplně v hajzlu. Tak, tady skoč hezky dovnitř. A zbytek, já nevím, já fakt nevím. To jest, to jsou už ty levely, kde to není jako úplně o klasickým konvenčním souboji, tady už to je prostě o tom, to nic netrefí, tohle fakt nic netrefí, já nevím. Tahle hra si ze mě musí dělat prdel. Oni si opravdu ze mě dělají prdel, ty vývojáři. To je neuvěřitelný. Vy všechno, co potřebujete, je vzít. A kde jsou? Vzít tyhle ty chieftainy, ty prostě ty kapitány, nebo ty teda náčelníky. A dát jich 6 vedle sebe. Jo, přímo vedle sebe. A s tímhle s tím je možný to úplně v pohodě vyhrát, protože oni, věřte tomu nebo ne, jsou schopní to prostě umlátit na hromadě. Děláš si ze mě prdel, já se tady snažím schválně dávat různé formace, odlákat a tohlesto. A stačí tam naspamovat tyhle ty kapitány, teda náčelníky, a oni je rozsekaj. No kurva, já mám nervy z těch challenge levelů. Okej, co tady máme? Bardi, aha, dva rytíři, nějaký lukostřelci, máme 3800. Ale není zase tak zlý. Tady lec už mám aspoň nějaký solidní rozpočet. Tady to si to provedím na katapult, akorát, že tu první... To budeme muset vyřešit. Dáme bardy proti bardům, to už 100% bude fungovat, to funguje vždycky. Tak, trošku takhle. Dáme tady taky dva kapitány. Kurva, proč jim furt říkám kapitáni? Dva náčelníky, chci říct. Minule fungovaly opravdu skvěle, takže teďko mi to určitě taky potahá. Dobrý, skvělý, katapult právě trefil mýho vlastního, to je docela dobrý. Plus samozřejmě tu jsou ještě tyhle ty dva s tím štítem, který jsou víceméně nesmrtelný. Dobrý výstřel, fakt skvělý první výstřel. Ne, tady na tohle katapult nebude fungovat. Tady to budeme muset vyměnit za tu druhou píčovinu, která střílí na dálku. Tak a přímo do prostřed, poprosím. Výborně, jenže on žije, protože ho boostějí ty svině a ty lučišníci jako co dělají. Aha, oni střílejí, ono to není občas poznat, protože tam jenom stojí jak dementi. No, tohle je hodně zlý. Ty vole, tady lučišníci jsou úplně k hovnu, to je celkem jasně vidět. Budeme potřebovat pořádný štíty. A ještě jednu balistu. A dáme tam nějaký hady, ať trošičku to je proženou tam vzadu. Speciálně ty lučišníky. Jo, hadi, oni sežerou takhle, oni sežerou toho prísta. Oni sežerou toho kněze, takže potom nebude moc být boostěný a umře. Ty vole, ty hadi, jo, ty fungují výborně. Jsou tady lučišnická jednotka, která výborně counteruje lučišníky. Koho by to kdy napadlo? OK, až na to, že tahle taktika očividně má nějaký mouchy, asi se takový, že stejně chcípnu. Protože jich tady je furt moc. Dobře, co když jsme se vysrali na ty balisty a rovnou tam dali jenom ty zasraný ty, rovnou tam dali jenom tyhle ty snake archery. Si necháme hady, ať to vyřešej. Tak, letí. Dobrý, ale dál musíte. Musíte zabít nejdřív ty, kterým dávají nesmrtelnost. Stupidní zvířata. Nedokážou pochopit mýho taktického génia.
No tak to je v prdeli tohle, to je prohraný, protože ty hadi nic neudělaj. Oni se tam sice motají okolo nich, ale no teď teprve jebne prvního. Po půl hodině souboje, když už jsou všichni s těma štítama mrtví a ty lukostřelci přijdou a dojebou je. Ne. Okay, tak jo, uděláme to trochu jinak. Uděláme to tak, že sem hledáme protektory, nějaký klabery. Tady je prostě takhle hezky natáhneme, jo, tady je prostě, tady je připravíme. A tady. Momentíček, tady dáme tyhle ty frajery, který udělají obchvat spolu s jedním Bone Magem, který tam hodí pořádnou tu, pořádnou šlupku. Tak. Všichni půjdou tady nahoru, výborně, ten tím se odkryjou a tady ze strany přijde tohle z toho komando, který nikdo nebude čekat. Bum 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 bum. Kde jsou ty Bone Mageové, ty musí jele dopředu. Ty vole bardi teďko, no dobrý, jeden bard je v prdeli. Počkat, ty prísti furt žijou. Proč nejdou do těch prístů? Píči, musíme natáhnout trošku dál. Okej, tohle to bude možná trochu delší mapka, ale já na to přijdu, dáme je. Tady semhle, trošičku víc dozadu, jo. Oni půjdou až sem, zatímco ty tu budou čekat na svůj moment, během kterýho je uházej. Takhle to vyjde. Tak, běžte co nejdál, hoši, ano, výborně. Trefte tyhle sty vzadu, ok? Po nich to musíte hodit, to je ten klíč k úspěchu. Ne, zase to vážíte do těch špatných. Počkat, moment, prísti jsou mrtví, skvělý. To je dost dobrý, akorát, že to stejně nebude, to nebude stačit, protože ty zmrdí s těma štítama neumřou. A nebo jo? No, tak to už je v prdeli. Jakmile máte prostě jednotku na blízko mezi těma frajerama, co hážou, tak už jste v píči. Ty vole, to je celkem jakž takž vyrovnaný, jako prohraju to, protože oni mají větší range a já mám už málo jednotek, ale jsme blízko. Ok, tohle už je celkem vyrovnaný. By šlo jí něco udělat. Co takhle sem dát toho? Bone Mage místo toho? Nebo dva? Který tam udělá i pořádnou šlupku na začátku? Aspoň? Aha, oni neudělají šlupku, protože dostanou přes piču, no jasně, že jo. Jak mě to mohlo nenapadnout? Tak, jednoho Bone Mage a před něj protektory, který ho chránějí vlastním tělem. Před tou salvou šípů. Tak. Dobrý, teď bude šlupka, to nebylo nic moc. O, teď dostanu zezadu ty rytíři. Dobře. Prísti furt žijou, takže to je pěkně v píči, to se na hovno, tahle ta taktika. Nope, na píču, potřebujeme něco jiného, potřebujeme starý dobrý katapult, který tady ze strany podnikne nájezd spolu s lučišníkama. Uvidíme, když je tady dostaneme takhle na tu jednu hromadu. Aha, dobrý. Tak, ty nejsilnější samozřejmě furt žijou, protože nasrad na mě, že jo? To je v píči. No teď aspoň nemají range na to, ale to je... Kurva, tady tře něco na dálku. Tyhle challenge levely, ty poslední challenge levely jsou fakt dost těžký, upřímně. Já vím, co uděláme, uděláme tu samou taktiku, jako jsme udělali předtím, dáme tam chieftainy a ty to vyřešej. 1, 2, 3, 4, 5. Tak, pár protektorů a tě kryjou. Ještě tady šestýho. A právě jsem vyhrál tady tu mapu určitě. Kapitáni, teda chci říct náčelníci, tam naběhnou, rozflákají na sračku. Jo, to je ono, bije to zmrdy. To je ono. Musíš to točit pořádně s tím mejsem. To už jsou všichni mrtví? Tohle je dobrý, oni mají dobrou formaci, oni mají fakt dobrou formaci. Já dokud nenajdu spolehlivý způsob, jak trefit tyhle dva debílky, tak se můžu tady snažit, klidně jak dlouho budu chtít, ale jediný co se stane je, že se z toho prostě poseru a nic z toho nebude. Dokud netrefím ty kretény vzadu, tak je to prostě bída. A výborně, hadi teďko tam jdou, hadi jdou vojebat lučišníky. Dokonce i ty prísty, skvělý. Teda jeden furt žije, ale snažej se aspoň. Aspoň se snažej. No, tak to je blbý. Teď konečně vystřelej znovu. Rip. Kurva drát, mě tahle hra začíná opravdu srát. Možná by mohlo pomoct to, kdyby jsme sem dali...
pořádnou formaci frajerů se štítem a za ně nějaký ty sarisy, ty dost často udělají opravdový divy. To byste, co byste čuměli, co zvládnou, a tady testě ještě takhle dozadu nějaký lukostřelce, který to pořešej. Tak schválně, jo? Potřebujeme silnou formaci, která bude schopná udržet ty svině. Zatímco ty lučišníci udělají taky pěkný bordel. Tak, to je ono. Musíte proniknout k těm prístům, zbijte ty prísty. Kurva, drát, zase dostali úplně přes držku. Dobrý, teď jsou teprve mrtví ty prísti, ale to už je příliš pozdě, i když furt tady ještě někdo běhá. A ty lukostřelci teď už dostanou akorát přes držku. Ajajajajajajajaj. Tak, moment. Ještě jedno. Shieldbearery. Trochu tady saris. Já nemám prachy na to, abych si tady mohl vydržovat ty vole tak velkou armádu. Tak, ten bard tady láká. Tak stupidně. No, někdo tak. Proběhněte k těm debílkům a upíchejte je. Tady furt zbývá ještě furt ten jeden priest, dej mu beš. Krása. Tak, pozor, to vypadá docela nadějně. Hoši. No tak, rozjebejte ty smrdy s těma. To je ono. Tak, teď všichni tady chcípnete. Hehe. To je tak sladký. To se musí nechat těm challenge levelům, že se s tím vždycky mrdáte, ale když potom přijde konečně ta destrukce, to je uspokojení, panečku. Boars and birds, zase valkýry do kurvy. A tak. Tady let by to, tady to vidím na dobrý katapult, když se trefí, tak tady let by to mohlo udělat opravdu divy. Jedno, já vím, co tady uděláme, dáme sem jednoho berserkra, který skočí přímo do něch. Čeká, tady to jsou jaký berserkři? No tak to je v tom případě jasný, ať tam skočí mezi ně a udělá Braigl. No jo, jasně, oni ho přeskočí a bude zase tohle. Čekat. Ty ledový lukostřelci jsou dobrý, protože dokážou pokrýt tu valkýru celkem slušně. Ten katapult vystřelí po ní, že jo? Ne, dobrý. Tak, ty tu namrznou, ale to je málo, tohle nestačí. To je špatná strategie. Musíme ho dát trochu dál, ať ten skok, ať on tam stihne nalítnout. Nějaký brawlery tady za to. Pár tady z těch lukostřelců. Jsme v pohodě. Tak, hop, ten tam skočí na jednu hromadu. Katapult zase ty vole využil perfektně tu situaci, kdy tam jsou natěsnaný na jednom místě. A když říkám využil perfektně, tak tím myslím, že samozřejmě trefil úplný hovno, klasika. A po druhý, tyhle ty katapulty, oni je snad museli nerfnout, anebo nevím, nebo prostě nefungují na tyhle levely, ale jsem zklamaný. Je to horší a horší s ním ten výkon. Mrdám to, dám sem prostě longship a tě tady ty vole zamáčkne. Dobrý, tak, trochu podrceno. To nebude stačit. Ale dobře se tam zbyli na té lodi, o tom žádná. Okej, okay, uděláme to jinak. Dáme sem tu longshipu a dáme sem znova, zkusíme znova udělat tadyhle ten chuchel těch náčelníků, protože minule to fungovalo proti těm valkýrám. Kdo ví, třeba to bude fungovat znovu. Tak, ty se tu najebou okolo té lodi. Bum, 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 bum. To je furt málo. To je zbytečný. Tady je stalo tě na hovno. Uděláme to jinak, dáme tam jenom tyhle náčelníky. Tak, co nejblíž k sobě. Co nejblíž k sobě. Čekat, co jsme dali jednoho Bone Mage, ať udělá takhle velký to. Ať je tady najebe hned za začátku. Kurva. Řekl jsem najebe hned na začátku, ne, že se nechá přejet, jak totální kokot. Takhle. No, to bylo trochu moc brzo. Ten už nestihne udělat úder. Ty vole, ty je úplně zmasakrovali. Do píči. Tohle je zlý. To je rozhodně zlý. Co s tím uděláme? Dáme sem nějaký shieldbearery. Dáme sem jednoho boha, který tento 100% dojebe. Trošku hadů. Uvidíme, co z toho bude. No, teďko ty valkýry tam nalítnou vždycky strašně moc daleko za ty štíty, takže ta linie těch štítů je úplně k hovnu kvůli tomu. Tyhle ty levely mě tak serou. Tak. Tak, to je pořádná formace, teprve panečku. Jednoho hada na bait. Ne, moment, dáme jednoho. Já vím, co uděláme. Uděláme tady
tuhle tu sviňárnu, že jich pár natáhneme semhle nahoru. To není špatný nápad, takhle se odjebou ty valkýry. To je docela nice, jak takhle ty valkýry šly nahoru. Tady vidím nějakou možnost na solidní odlákání. Tady vidím solidní možnost na odlákání, dobrý potenciál. My jsme nahoru i dolů dali třeba ty nějaký klabery, aby na ně nalítnuli ty berzerkři nebo ty valkýry. No a zbytek už tady potom nějak zvládneme dojebat. Možná. Ok, to zkusíme ještě, to je docela dobrý. Takže vyskočíte sem. Vyskočíte sem. A my už si vás tady potom rozdělíme. Krásný, moc hezký skok. Oni když takhle skočí, tak my je potom budeme moc třeba ujebat první salvou. Řekněme. Kdybychom sem dali třeba ty frajery s kopím, tak ty tady budou moc právě je ujebat úplně na pohodu. Protože oni sem skočej a dostanou hnedka salvu. K tomu ještě i nějaký ty valkýry, no a ty tam pak do nich nalítnou a jsou v prdeli. A tady je posekají zase ty berzerkři. Kurva. Nápad dobrý, ale chce to lepší provedení. Chce to lepší provedení, chce to takzvané dvoukatapultové provedení. Jo. Ne, takhle se tam sekne. Tak, teď je tady sestřelej. A my dáme ještě doprostřed takhle hoplíty. A jo. Tohle je ono. Tohle je určitě. Ty katapulty, ten první výstřel, ty vole, proti těm valkýrám vůbec nefunguje. Ale vůbec. To je tak na píču, ty vole. To je tak na hovno. Já se normálně stydím. Dáme tam mamuta, tě rozjebe. Tak, prosím. Užijte si to. Chudák mamut, ty vole. Ho tam rozjebali tak rychle a ještě se seknou o jeho mrtvolu, která tam je ve stoje. To je super. Ojojojojoj, u tohohle levelu to bude zase krušnější. A nebo nebude? Moment, tak. Perfektní strategie, tady nalítnou do těch štítáků. Dostanu salvu. Dobrý, nějaké valkýry jsou v prdeli, většina z nich, dvě ještě žijou, už ani jedna nežije. Ještě furt tu jsou frajeři se štítama. Házejte to po nich, pořádně, pořádně, to je ono. Ta jedna valkýra mě tam furt znepokojuje. Plus ty bastardi se štítama dávají ještě furt pecky, ale... to je prohraný, ale nebylo to zase to. Tohle to nebylo tak zlý. Tady jsme se jako už někam dostali. Tak, trošičku líp. Jo, dobrá salva. Netrefí nic, kurva. Ta první salva těch voštěpů. Podívejte se na tu sračku, mě to tak tiltí, kurva. Vidíte, se oni tam nalítnou, první salva letí a netrefí skoro nic. Prostě padne jedna válka, no dobře, ok, padnuli dvě, aspoň něco. Tak, se to zase začnou jebat. Výborně, výborně, ne, už není žádná valkýra, ale tyhle s těma sekerkama je zvládnou umlátit, bohužel. Jak to ještě vylepšit? Tady musí být nějaký způsob, jak to ještě vylepšit. Ušetříme 3 kila, dáme sem Bone Mage. A tím tam pošle pořádnou jebu. Ty vole, co to bylo mou... Ten Bone Mage je kokot. Viděli jste, co on tam udělal? On prostě... On neudělal no prakticky nic, že jo? On tam pošle sice ty kosti, ale nenadzdvíhnou nikoho. Já mám dost týhle hry, mám fakt dost týhle, mě to tak sere. No, teďko se udržel, to bylo docela nice, ten nadhodil ještě tu poslední várku. Jasně, berserkři furt žijou, tady mají hážou ty jumpy. No, šlo to, šlo to. Skoro už jsme měli dobrý výsledek. Co takhle udělat tu možnost s tím odlákáním, která měla být ten původní plán. OK, se trošičku jako, oni se trochu rozdělej. Tyhle hoši pak nebudou mít ty štíty, ale ty štíty stejně dorazí. To je ono, najebejte jim.
Najbejte im, ty vole, ja to dokážu. Ja to dokážu, ja ten level konečne dám. No tak, kde je ten poslední kokot, ktorý ešte prežil? Ty vole, ja bez prdele, dámy a pánové, ja 3 levely natáčím momentálne 55 minút. 55 minút sem na tadyhle z těch 3 levelech. To je taková rakovina. Okej, co tady máme hezkýho? A do píči, král, který je tady chráněný jebejtrama, a tady je další král. No, tak tohle to bude moc hezký, ale já myslím, že vím, co tady udělám. Tady mám celkom dobrou představu o tom, co mi tady pořeší tohle. Dáme tu Snake Archery, protože ty tam vystřelej takových hadů, že se z toho poserou. Hlavně jako to, snad se ty hadi dostanou, no přesně, tam kam je potřebuju. Takže ty hadi je tam budou šikanovat do zadku. Sejmou tam ty prísty, doufejme. Říkám, sejmou tam ty prísty, doufejme. Ještě furt jeden žije, to se mi nelíbí. Dobré, dobré. Tak, král teďko přijde a začne sekat cvajhundem ty lukostřelce. Otázka je, jestli chcípnout dřív všichni ty lukostřelci, nebo chcípnout dřív ty králové. No, zatím to nevypadá moc dobře pro mě. Ty vole, ještě ani jeden neumřel. Ty hadi se dostali až pozdě k těm léčitelům. To je na hovno, tohle je prohraný. Ale docela dobrý pokus hnedka ze začátku, jo? Oproti těm předchozím levelům, tak tady celkem OK pokus, hnedka na první pokus. Tak, výborně. Dějte, hadi, tady, ano, ano, do toho chceš kousnout, tady toho šťavnatýho prísta. Nam, to je jeden. Výborně. Ještě toho druhýho. Dělej, sežer mu prdel. OK, tak tohle je snad ještě horší. To je blbý. OK, zkusíme. Co takhle? No, bude to chtít jinačí taktiku. Myslím, že ta správná taktika tady bude udělat si tady jednu takovouhle armádičku dopředu. Ano. Která je aspoň chvilku udrží, možná bychom tady mohli dát neandrtálce, protože jsou levnější, přece jenom. No a tyhle frajeři, ty vystřelej hady přesně semle, díky tomu, a ty hadi by měli sežrat ty léčitele co nejrychlejš. Výborně, že teď tam prostě jsou bez healera okamžitě. Čili všechny ty šípy, co na ně padají, to už je něco, co nestihnou vyléčit. Jo, ty bardi, to je jedno, ty hadi, ty se dostanou tak dozadu, že dokážou pokousat i tadyhle ty lukostřelce vzadu. Takže teď jde o to, aby ty hadi tady udělali takový zmatek, že ty králové se vůbec nestihnou dostat k těm lukostřelcům a dostanou ustříleno jako prase. Což momentálně vychází výborně, díky tady tomu jednomu debílkovi se štítem. Výborně, jeden král je dole, zbývá poslední a ještě jeden lukostřelec, ne dva, ty už se tady nějak vojebou, ten je v píči. Tyhle dva, rip. Fuck yeah, perfektně udělaný level, tak se mi to líbí. Kurva, dámy a pánové, mám takový pocit, že na to jebu. Mám takový pocit, že na to jebu pro dnešní epizodu, protože vážně už to tady natáčím hodinu, tyhle poslední challenge levely jsou fakt těžký, že lidi je nemůžou dát, píšou prostě do Steam diskuzí, jak mám udělat tyhle levely, je to příliš těžký. Samozřejmě jsou schopný být hodinu na jednom levelu zaseknutý, takže tady to fakt není takový rychlej průjezd, jako u těch levelů v tom adventure modu, kde jsem stihnul dát třeba 8-10 levelů za jednu epizodu, tady je to úplně jinak, tady prostě jsem rád, že stihnu 3-4 za jednu epizodu, protože jsou fakt těžký a musíte to dobře poskládat a zkoušet. Každopádně děkuju moc za sledování, touto je Cred Battle Simulator a uvidíme se co nejdřív u další epizody. Do té doby, nezapomeňte, že každý z nás je trošku hovado, no a nazdar.